Dobrý den, tak já jako domácí vás ještě jednou přivítám na půdě Libereckého kraje, krajského úřadu. A já tady budu představovat v jedné prezentaci ve své podstatě dva projekty. Jeden, který tedy patří Libereckému kraji odboru životního prostředí a druhý, který zaštiťovala krajská správa silnic Libereckého kraje a ve spolupráci s agenturou regionálního rozvoje. Na těch projektech je zajímavý, že u obou dvou byl ten impuls, proč se začít zajímat o to, ale je úplně jiný, jak vám pak ukážu. Ale ten výsledek a cíl vlastně nakonec byl stejný, takže je to taková ukázka toho, že ne vždy musí být ten prvotní impuls snaha chránit stromy. Může to být klidně snaha rekonstruovat silnice a zvýšit dopravní bezpečnost, ale pokud se to všechno dobře sejde, nakombinuje, tak výsledkem můžou být i zachované a ošetřené aleje podél silnic. Tak jak jsem říkala, jsou to dva projekty. Jeden teda se jmenuje Významné aleje Libereckého kraje a druhý jsou to aleje Frýdlantska. V těchto projektech, tedy v letech 2015-2018, bylo revitalizováno 22 alejí. Hezky se to rozdělilo, 11 v tom prvním projektu, 11 v tom druhém projektu. Vyšlo nám krásné baťovské číslo, bylo ošetřeno 2999 stromů a 929 stromů vysazeno. Oba ty projekty byly financovány tedy z operačního programu životního prostředí, to znamená z evropských zdrojů. A dole je tedy vidět, že zhruba necelých 70% tedy byla dotace z toho ze Státního fondu životního prostředí, respektive z operačního programu životního prostředí. Těch zbylých 30% tedy šlo za Libereckým krajem, potažmo krajskou správou Libereckého kraje, což je ale příspěvková organizace Libereckého kraje. Tak a já začnu tou prezentací, která je vlastně moje, je mi to bližší, protože to je projekt nebo projekty, tři etapy, které tedy šly a tvořil je Liberecký kraj, krajský úřad. Jak jsem už říkala, 11 alejí, číslo tam máte, částka, která byla celkové náklady a zafinancovaná. Tady je zajímavé, že tady se na tomto projektu finančně podílely obce. Ne všechny obce, ale obce, které ty některé aleje vlastnily, takže to byla taková kompilace těch finančních zdrojů. Jak to vše začalo? Jak jsem říkala, každý ten projekt měl jiný začátek. Tady prvotní začátek byl, že existoval operační program, existovaly finance na ošetřování alejí, ale všichni známe operační program. Víme, jak je trošku složitý o to požádat, jak je to náročný administrativně. A je tam i finanční limit. 300 tisíc vlastně je minimum financí, o který můžete požádat. A mnoho kvalitních, krásných alejí, které by si zasloužily ošetření, jsou ve vlastnictví obcí, které s tou administrací těch projektů mají velký problém, protože nejde jenom o to požádat, ale i ta příprava toho projektu je náročná. A zároveň jsou i aleje, které jsou relativně malé, o to ale neznamená, že by nebyly významné. A tam se zjistilo, že by ani těch 300 tisíc vlastně se na ně z toho fondu ani nedalo získat. Takže byla myšlenka, že by ten kraj, který teda má tu kapacitu personální a i ty schopnosti, byl takovým nositelem těch projektů a ve své podstatě za ty obce by podával ty žádosti, pomáhali by jí s tím, s tou administrací a vlastně by nějakým způsobem ty aleje ošetřoval s nima ve spolupráci. Aby jsme ale zjistili, co vlastně by ty obce chtěly, takže udělal se vlastně taková výzva obcím, byly to dvě výzvy, aby nám obce posílali významné aleje na území svých obcí, jak oni to vidí, který oni považují za důležitý, kde by chtěli něco ošetřit. Musím říct, že ta zpětná vazba byla taková rozpačitá, čekali jsme možná víc, ale nakonec se nám sešlo za ty dvě výzvy zhruba 150-200 alejí. My jsme samozřejmě doplnili o další aleje, které jsme znali ze své praxe, ozvali se nám samozřejmě kolegové z ochrany přírody z těch jiných úřadů a vznikl určitý seznam alejí, kde jsme teda věděli, jaké aleje jsou považovány za významné. Věděli jsme zhruba ten vlastnický potenciál, což je velmi zásadní při žádosti do operačního programu a i ty další hodnoty, které ty aleje mají, to znamená, že jsou třeba kulturní památkou nebo součástí památkově chráněných oblastí.
Z toho jsme začali vybírat, ale je tam máte napsáno, co bylo to zásadní, to znamená, tady prioritní byly vlastně ty podmínky ochrany přírody. To znamená, aby to byly cenné aleje, přírodně, historicky, kulturně, aby tam opravdu to byla alej, která si to zaslouží už z podstaty. Pak se tomu přidali čistě praktické věci, aby tam bylo co nejméně vlastníků, ideálně jeden obec nebo kraj. A zároveň čistě taková politická, aby to byly aleje, které budou po celém kraji, aby jsme neupřednostnili nějaký region v rámci Libereckého kraje. V první etapě se vybralo 5 alejí, 4 byly čistě ve vlastnictví obce, 1 byla Libereckého kraje, byla to teda alej podél komunikace. Ve druhé etapě jsme se přiklonili k tomu, že budeme teda ošetřovat aleje prioritně vlastní, takže byly vybrány 3 aleje, všechno teda aleje podél komunikací, to znamená taková ta klasická silniční zeleň, kde teda vlastní Liberecký kraj silnici a aleje s tím. A v třetí etapě jsme se zase obloukem vrátili zpátky do alejí ve vlastnictví obcí, ale to i proto, že vlastně od roku 2017 se rozjel ten druhý projekt Krajské správy silnic a ona vlastně převzala tu zodpovědnost za ty své aleje a jel souběžně s tím projekt, takže my jsme se opět vrátili k alejím ve vlastnictví obcí, což nám bylo určitě bližší. Takže jenom stručně první alej, první teda etapa, byly teda vybrány 4 aleje. My se zítra podíváme do Lipové aleje Kalvárie, takže to si povíme zítra, kdo pojede. První setelská alej byla jediná, která teda je ve vlastnictví Libereckého kraje. Je to alej podél, prochází obcí Světlá pod Ještědem. A byla vybrána proto, že je to významná krajinářsky hodnotná alej, protože Světlá pod Ještědem je součástí přírodního parku. Ale bohužel ta alej i tím, že prochází středem obce, je poměrně ve špatném zdravotním stavu a tam opravdu byla ta revitalizace potřeba. Já bych spíš řekla, co jsme si z té první etapy odnesli. Co já považuji za cenný, tak byl prověřen model spolupráce napříč odbory krajského úřadu, protože to byl společný projektový tým, kde jsme teda byli my jako odborníci za tu ochranu přírody. Zároveň tam ale byl projektový manažer z našeho odboru regionálního rozvoje, který dělal ty neoblíbený papíry. A pak tam samozřejmě byli kolegové ze veřejných zakázek, protože se tady jednalo o zakázky už v řádu 100 tisíců milionů. Nastavilo se i nějaké pravidlo pro spolufinancování ze strany obcí, udělali se s nima smlouvy, oni se podíleli určitým procentem na přímém financování těch revitalizací, ale zároveň se budou podílet i na udržitelnosti projektu finančně, aby za ten svůj majetek, za tu svoji alej nesli nějakou zodpovědnost finanční. Následně se ale ukázaly i problémy, které potom se nám podařilo eliminovat v dalších částech a to znamená, museli jsme opravdu důsledně zvažovat načasování projektu kvůli biologickým průzkumům. Ukázal se trochu velký problém mezi projektovými cenami a cenami, které se vysoutěžily. Vždy to bylo směrem dolů, což může vypadat jako pozitivní, ale byly tam obavy, aby se to neprojevilo v kvalitě těch potom samotných prací. A to, co já považuji za problém, který teda trvá vlastně napříč celým všema projektama, tak to je vlastně výrazný časový rozdíl mezi fyzickým ukončením toho projektu, to znamená je hotové ošetření, předá se dílo, my to proplatíme a ze strany Státního fondu agentury ochrany přírody přijede kontrola plnění za rok. Znamená, proběhne celá jedna vegetační sezóna a potom jsme řešili problém, že ty stromy, obzvlášť v tomhle suchém období, vlastně vypadaly úplně jinak, než vypadaly po ukončení projektu a pak se řešilo, jestli to je chyba ošetření, anebo jestli to je prostě dáno tím, že prostě ty stromy za ten rok dojdou nějaké změně. Takže to jsme se tak poučili. Prostě musíme s tím počítat i s tím, že než přijde Státní fond to kontrolovat, tak vlastně za ty stromy ručíme a je potřeba s tím něco dělat. Zajímavostí je Kalvárie, tam se zítra podíváme. 53 vazeb, všechny co jdou, tak to sám zítra můžete podívat. Teď jenom rychle, tohle je právě pár fotek, tohle je ta světelská. Tady je Buďárka, to je kompletně nově vysazená. Jak vidíte, tohle už jsou ty aleje obecní, které nejdou při komunikacích, takže jsme nemuseli řešit prioritně provozní bezpečnost kvůli komunikacím.
To jsou Duby na Hrázi v Oboře, to byl právě malý projekt. A tohle je Zámecká Lipová alej ve Sloupu v Čechách, což byl takový dendrologický oříšek a řešit, jestli pokácet, obnovit nebo ošetřit. Ona je současně památkově chráněna. Nakonec se přistoupilo k ošetření, takže a nějaký jenom drobný dosadby, nedělala se kompletní rekonstrukce. I proto, že zrovna tady ta alej, přestože tam nebyl páchník, byla poměrně zajímavá i z hlediska entomologie, tam je vidět nahoře pás nebo ta nárazové pasti na monitoring a dole zlatohlávek, který se tam hodně vyskytoval, tak i proto se nedělala kompletní obnova. Ta druhá etapa byly teda tři vlastně už klasický aleje podél komunikací. Zítra uvidíme jednu z nejkrásnějších a nejlidějších, to je Albrechtice Vítkov. Tady jsme nově tím, že jsme se dostali na aleje podél komunikací, museli začít řešit třeba inženýrské sítě podél těch komunikací. Musela se výrazně zvýšit preference provozní bezpečnosti u těch stromů. A nutně jsme tady teda nově řešili i nutno získat souhlasy jiných vlastníků, protože u těch alejí naprosto minoritně, ale zasahovali tam i soukromí vlastníci, což byla trošku taková komplikace. Ne, že by nesouhlasili s tím ošetřením, ale někdy jenom fyzicky sehnat. Nový fenomén, který se nám tam objevil, který jsme tím neznali, byl fenomén poškození nové výsadby, takže tady jsme vlastně úspěšně 11. nebo v listopadu převzali hotový projekt a týden na to tam nějaké auto vyjalo a měli jsme po výsadbě. Takže vzhledem k tomu, že tam kontrola ze strany státního fondu ještě neproběhla, plánujou ji až dle informací v červenci letošního roku. Takže my do té doby, byť neběží udržitelnost, projekt je vlastně předán, budeme muset ale i zalejvat a hlídat, aby až přijde agentura a státní fond. Vlastně ten projekt vypadal tak, jak byl předáván v listopadu. Třetí etapa byla opět už klasicky obecní. Jsou to zase všechno aleje, které nevedou podél komunikací, kde by se jezdilo auty. A naopak třeba ta poslední je opravdu zámecká a byl tím nastartován taková revitalizace celého zámeckého areálu. Tady právě u té ve Stvolínkách si velmi ceníme takového celkového přístupu třeba těch místních, kteří to velmi kladně hodnotili, že vlastně se začíná dělat něco s jejich parkem a bylo to velmi kladně hodnoceno i ta celá obnova. Tahle třetí etapa je zásadní, že už teda dle státního fondu můžeme do financování, bylo zahrnuto i financování následné tříleté péče, takže tam není až takový problém s tou zálivkou, to prostě už bylo vysoutěženo a bude se o to starat ta vysoutěžená firma ve spolupráci s obcí. Projevila se tady velmi dobrá spolupráce s obcemi, to je musím všechny tři starosty a starostku pochválit, opravdu si cenili toho, že to je nějaká vlastně práce pro ně. A naopak se tady ukázalo to, co tady vlastně říkali předřečník, že je potřeba, aby se všechno řešilo nějak průběžně, protože tady se ukázala nutná úzká spolupráce biologa, protože se ve Stvolínkách v průběhu biologického posuzování našel ten páchník a musel se kompletně přehodnotit celý postoj k té aleji a z původního kompletního jaksi nahrazení těch starých lip novými se muselo udělat nějaký kompromis, aby tam ten páchník mohl zůstat zachován. Takže se ten projekt vlastně v průběhu samotné té tvorby výrazně měnil. To jsou ty Stvolínky, tam se nepojedem podívat, to je takový občas kouzelný, strašidelný místo, ale určitě to stojí za to, až to obec obnoví, tak doporučuju. A na to navážu tím projektem, teda za kolegyni paní Portlovou. Tady vlastně ten prvotní impuls pro začít dělat ale na Frýdlantskou vůbec nebyla, teď se omlouvám tamhle krajské správě kolegovi, zachraňovat aleje. To vůbec nebyl ten prioritní nebo prvotní impuls. Bylo něco jiného, byl to ten projekt od zámku Frýdlantu k zámku z Čocha. Zároveň to Frýdlantsko bylo vybráno i proto, že to je opomíjený region, je tam špatná dopravní dostupnost, což ve své podstatě ale je plus, protože ty aleje tam jsou neskutečně dochované ve velkém počtu. Ve své podstatě každá silnice je lemovaná vzrostlou alejí, protože jak se tam prostě moc nejezdí, není tam žádný velký průmysl, tak ani nebyly tlaky na jejich likvidaci.
Takže tohle Frýdlant od zámku z Čochy není vůbec jako dendrologický projekt, je to čistě dopravní a bylo to vlastně byla to oprava všech těchto komunikací, bylo to z Improvu, myslím, takže taky z evropských peněz. Ten byl prvotní, protože se tam vlastně ukázal problém s alejema. Jo. Takže to si zítra povíme na místě, jenom příklad pár fotek, abyste viděli, jak tam jsou ty aleje krásné všechny. Já to budu toho mluvit, předsvakávat. Samozřejmě při tomhle výběru bylo důležitý především stav stromů, jejich bezpečnost a teprve potom ta ochrana přírody. Nebylo to tak, že by tam prioritně se vybírali aleje kvůli ochraně přírody, ale kvůli té bezpečnosti, to základní příprava, průběh projektové dokumentace, to je zhruba stejné jako ve všech případech. Tady ta mapička, to je vlastně celé Frýdlantsko a všechno, co svítí jakoby vyplněnou čárou, fialový, zelený, červený, to jsou hotové aleje. To znamená aleje, které už byly realizované, nebo části silnic realizované. A to, co je puntíkovatý, o to je vlastně požádáno do operačního programu. Takže vidíte, že opravdu se to Frýdlantsko vzalo z gruntu a myslím si, že vlastně tam budou veškeré ty krajské aleje nějakým způsobem ošetřený. Zase problém inženýrské sítě, problém, že na nové výsadbě nám natloukli zemědělci do toho přímo kolíky, aby si ohradili pastviny. Klasický spor, krásné dutiny pro ptáky, ale bezpečnost, takže tady opravdu se musela ta bezpečnost tomu dát prostě zelenou a tyhle stromy se musely výrazně ošetřovat. A tady stručně, kolik teda nakonec z těch 11 alejí se revitalizovalo. Realizace, zítra uvidíme, klasická kočárová alej ošetření. Důležitá věc při výsadbách, kontrola materiálu, který se bude vysazovat na místě, jak byl uskladněn, aby se opravdu sázely sazenice, které už na začátku si nenesou nějaký handicap a vlastně ta výsadba byla opravdu v pořádku. Tady fotka. Realizace, asi já myslím, že alfa omega všeho bude zálivka. Pokud nebude pršet, tak nebo to se nebudeme zalívat, tak bude velký problém. Ve fázi projektu má teda krajská správa v současné době dalších skoro 1900 stromů v alejích. A jak budeme pokračovat? Tak krajská správa se volně z Frýdlantska přesune na další části a má v plánu takhle vlastně analyzovat kompletně veškeré své silnice a dokud bude fungovat operační program a budou finance, tak bude snaha tom pokračovat. Projekt Významné aleje zatím další etapy neplánujeme. My jsme se rozhodli ale jak si to posunout někam jinam a pokračujeme v evidenci. Nevzdali jsme zatím jako tu Prahaci. A výsledkem je, že teda máme vrstvu na webovém portále kraje, která zatím není veřejně přístupná. Sem budeme zaznamenávat všechny aleje, které teda nám byla nahlášený, ale budeme k ním právě vkládat i odkazy na to, zda byly z operačních programů nebo z jiných titulů ošetřený pro tu snadnější udržitelnost, aby se nám nestalo, že se na to zapomene v čase a bude nějaký problém. Ten portál bude vypadat takhle, to znamená, že tam bude červená alej, k tomu bude vedle tabulka, kde se dočtete, co to je za alej, jaké stromy. Bude tam i kdy byla ošetřena, kdy běží udržitelnost a až to budeme mít v nějaké podobě, tak bude veřejně přístupná. Takže já vám děkuju za pozornost. Zítra se těším s váma v alejích, kde bude určitě třeba víc času ještě si o něčem popovídat.